Calderón. Čau, já vás vítám u sledování dalšího ze svých videí. 7:30 ráno, vychází sluníčko, všechno se probouzí, paráda, ideální stav, ochutnat si pár aromat, tentokrát je z Malajzie. Pak, alo, mám tady 3 dezertovky, 3 tabákovky. Pustíme se pomalu do nich. Nebudem to prodlužovat. První, makronka s jahodovým krémem. Jinak namíchaný v bázi 50/50, klasika u mě. Z Imperii. Od Imperie, ne z Imperii. Takže makronka. Já jsem na to upřímně zvědavý, protože jsou to poměrně levný aromata. A fakt mě zajímá, jak chutnají. 14 dní odleželý, tak to má vypadat, tak to má být. Práce jim teda moc nechce, ona je trošičku kosa. Je to takový divoký. Jsou to takový tuhoše. Já jsem tam měl nějakou připomínku, že bych mohl natáčet v zimě, ale když to vidím teď, kdy je nějakých 10 stupňů, jak se těm likvidům, i když jsou 50/50, jak se jim nechce. Tak nevím, nevím. Nevím, nevím. Takže jahodová makronka. Jednoduše řečeno samozřejmě. My jsme to. Ales. My jsme to jako říkali správně, tak jak to je na obalu. Pojďme na to. No. Lehoučkej dezertík, sladkej. Opravdu je tam cítí takový lehký krém. A upřímně řečeno, já jsem čirou náhodou měl včera makronky, ale jenom bez náplně, jo? Jenom tu a chutná to, jenom tu krustu a chutná to opravdu hodně podobně. Je to sladký. To jako, ale je to lehký. Já si dokážu představit, že bych to třeba na celý dopoledne táhl úplně v klidu. I když tady ty přeslazené věci moc nemusím, je to fakt hodně sladký. Jo? To si nebudem namlouvat nic jiného. Ale je to dobrý. Příjemná jahoda, příjemný lehký krém. Taková opravdu ta makronkovitost, to tam všechno je. Ale na to, že to jsou fakt levný aromata, tak hnedka první můžu říct, že je dobrý. Fakt jo. Já nemám ani potřebu jako dál ochutnávat, hele. Fakt mě to příjemně překvapilo. No nic. Jedeme dál. Další, co tu mám, tak je jablko v karamelu s marshmallow. Jestli to říkám dobře. Opět 14 dní odleželý. Tyjo, ta jahoda je fakt dobrá, člověče. Ta makronka. To si asi jako budu lejt do tanku docela často. Mám takový pocit, že by se to za chvilku přejedlo, ale jako dokážu si představit, že jednou týdně třeba celý den to budu tahat úplně v klidu. A nebudu s tím mít sebemenší problém. Tak, jdeme dál. Marshmallow a jabko v karamelu. No, taková trošičku smrtelná kombinace. Uvidíme. Chup, zales. Jabko. Marshmallow ani ne, karamel. Já tam cítím normálně žvejkačku, já si nemůžu pomoct. Jo. Teď tam trošičku, na konci ten karamel tam je, ale... Jabko je takový žvejkačkový. Vata cukrová, ta chutná úplně jinak. To jako nemůžu s tím vůbec srovnávat. Není to tak sladký jako ta makronka, ale... Že bych to jako...
takový trošičku nepoměr. Oproti tomu předchozímu likvidu nebo tomu aroma, tak je to takový, já nevím, takový neutrál. Takový, že bych si to dal, ale nemusel bych to jako mít. To jako upřímně ne, no. No. Ne. To mi nejde. Takže já si ho dám jakoby nakonec. A jdeme dál. Dál tady máme... Marshmallow, ne? Co jsem tam říkal, cukrová vata, nevím. Dál tady máme cukrovou vatu. A samozřejmě s mixem ovoce, znamená borůvka, jahoda. A tak dál. Tady padá listí, paráda. To už je poctivý podzim, lidi. A koncert s kachnama, pecka. No. Cukrová vata. Předtím to bylo marshmallow. Marshmallow jsem tam necítil samozřejmě. Teď přijde na řadu, já jsem se spletal, jsem se předběhl předtím. Ale, že mix ovoce a cukrová vata. Tak a teď nastal takovej problém, jak už je jelikož, který se týká většiny levnějších aromat. Když udělají jednoduchou příchuť třeba jednoho ovoce, tak je to v pořádku. Ale pokud se pouštějí do lesních plodů a do podobných mixů zrádných, tak se jim to moc nepovedlo. A tady sorry. Je tam, hele. Paráda. Nestraťte myšlenku. Přišel krásný tlustý karas, takhle po ránu. To potěší, ne? Proto ty ochutnávky taky dělám venku. Já ho pustím a půjdeme dál. Co se týče ochutnávky. Pecka, ne? Ono to má svoje kouzlo natáčet venku. Abych dokončil tu původní myšlenku. Tady nastal problém s tím mixem těch levných aromat. Pokud dělají samostatný výrobci aromata, jako je třeba jahoda, boom, třeba jahodový krém, jednoduchý, tak jako to bylo na začátku, tak většinou to ovoce je dobrý, jo, většinou, dejme tomu ze 70%, ale pokud se pustí do mixu jahoda, borůvka a tak dále, tak je tam cítit určitá chemie a já si tady bohužel nemůžu pomoct. A tu jemnou chemickou, takový chemický ocásek, tady bohužel cítím. Další ještě taková odpověď na otázku, proč natáčím tolik venku, nebo respektive ochutnávky se snažím natáčet venku na čerstvém vzduchu. A schválně si toho všimněte, pokud vapujete doma, tak ty likvidy mají úplně jinou chuť, než když vapujete na čerstvém vzduchu. Jo. Cítím z toho prostě víc složek, víc prokreslenějších a tak dále, a tak dále. Tak, já ještě dokončím to. Jo, ta cukrová vata tam je na konci. Je to takový nasládný. Opravdu nejsladší byl ten první, ta makronka. Pak bylo to marshmallow, jablko v karamelu. To bylo takovej neutrál, ani sladký, nebo přeslazený. Tohle je něco mezi tím. Jo. Jo, ale bohužel, za mě to ovoce tam má takovou jemnou chemickou, takový chemický ocásek. Ale jako, že by to bylo vyloženě špatný, to ne. A teď, když už tahám třeba delší chvilku, tak si tam dokážu sugerovat, nevím, jestli je to jenom o tom, že si to člověk přečte,
ale už tam na konci, jak to začíná být sladší a sladší, tak bych si troufl říct, že to jde i do té cukrové vaty. No, ale to je pouze můj dojem. Tak, já se tady trošičku napiju kávičky a pustíme se do tabákovek. Začneme tou nejjednodušší. Nejjednodušší, co tady mám, tak je modrý. Pak alo, tabák, je to tabák s vanilkou. Projedu, zkontroluji matici. Ale jako ta cukrová vata voní po cukrový vatě. Ale no, ale po takový ty teplý. Ale ta chuť je trošičku od toho vzdálená. Tak, pustíme se do tabáku. Tak nebudu moc přehánět, aby se mi to nepřebilo. Tak ze startu. Projede vláček za prdelí. Vanilka tabák. No. Tý vanilky je tam poskrovnu, ale tabák lehkej, příjemnej. Není úplně výrazný, je to takový hodně lehká tabákovka. Kdo koketuje s tabákovkama, ještě úplně neví, tak je to, za prvý, je to dobrý. To říkám hnedka ze startu na rovinu. Je to dobrá tabákovka, ale je extrémně lehká. Já jsem snad lehčí tabákovku ještě neměl. Buď to jsou výrazný, jo, je výraznější tabák nebo vanilka. Tady to k sobě tak nějak pasuje, ty vanilky tam není tolik. Je cítit, ale není tam tolik. A tabáček jemnej, příjemnej, opravdu lehkej. Super, pecka. Tak, další věc, co tady máme, je stříbrný, pak alo, tabáček. Stříbrný je karamel, nebo tabák s karamelem a s mandlema. Mandle, já si vždycky vzpomenu na Sty Juice. To byla snad nejlepší tabákovka, nebo je, s mandlema, kterou jsem zatím jako měl, taková nejhutnější. Tak jsem na to upřímně zvědav, jak tohle dopadne. Vylej zásluníčko, super. Jo, hej, to můžu. Doutníková, surová doutníková tabákovka. Mandle tam jsou pěkně, podobně jako u nás ty Juice. Chybí mi tam trošičku, ten karamel není, je hořký, jo, není tady, že by byl sladší, nebo není, že by byl sladší, ale je takový nahořklej, spíš to dělají ty mandle. Ale tohle je pecka. To můžu, já všeobecně můžu tyhle doutníkový tabáky, fakt je to dobrý. Ale za mě jako stříbrná věc, pak alo, tabák s mandlema a s karamelem. Všema 10. Dobré, kdo má rád těžký tabákovky, pecka. Dobrý, ale to můžu. A pustíme se do dalšího, nebo respektive do posledního. To je zlatý pak alo. A to je tabák s vanilkovým pudinkem. Respektive, no, kustár, no.
Tobacco Custard. Dokonce se to tak... Custard Blend se to dokonce jmenuje. Šprci opírám aroma, když chci liquid. Otevři se, Mrško. A vůbec bych se nebál ty tabákovky nechat odležet klidně měsíc, měsíc a půl. Ale i takhle po 14 dnech jsou fakt dobrý. A to, že to jsou fakt levný aromata, tak ty tabákovky zatím mě mile překvapily. Tak, poslední kousek. No. Tady je ten tabák takovej surovější. Custard, jasně. Vanilkový puding. To je jako... Tam jsem vycvičený z Islov Custard. Tam ty pudinky byly vražedný. Každopádně ten puding je tady obdobný. Je dobrý. A... Akorát mi to k sobě, to není, že by to bylo dohromady, ale přijde mi, že každou tu složku člověk cítí zvlášť a potom vzájemně se to nějak spojuje, ale že by mi to vyloženě k sobě pasovalo, není to špatný. To jako vůbec, ale nevím, za mě prostě nejlepší z těch tří tabákovek. A z desertu jasně, hnedka na první dobrou, jahodová makronka, lehkej desertík, opravdu všema deseti, dobrý, to stejný tabáček s mandlima, těžkej tabák, doutníkovej, pecka, paráda. Hele, na to, že to jsou fakt levný aromata, tak mě mile překvapili, opravdu tam nebylo nic hnusného, vyloženě, byly tam věci dobrý, byly tam věci špatný, tak jako vždycky, každému chutná něco jiného. Ale tyhle ty dvě konkrétně mě mile překvapily. Tak, přátelé, dneska už to ukončíme. Zítra se uvidíme v Nymburce. Soutěžte, soutěž pořád běží do zítřejších 13 hodin. A dovolím napiju. Máme ranní kávičku. A já jdu pokračovat v činnosti. Mějte se hezky a užívejte si zbytek teplých dní a uvidíme se zase někdy příště. Mějte se hezky a čaj. Chytám a rybařím, sedím tu tak dlouho, že se asi vypaří.